Čau, všichni, já jsem Volberk a vítám u další víkendový pohody, tentokrát byl zase ze hry Need for Speed Underground 2 a mám takovou novinku, stáhnul jsem si do toho jedno auto, v podstatě jsem vyměnil tu evropskou verzi za americkou, v podstatě jsem to předělal, přepečoval jsem to a mám tady tam svůj oblíbenou konečně Hondu Civic. Tak já ji začnu tunit, tady ten závodně to bude převážně o driftech a nějaký Outrun, a tak jsem se rozhodl, že tam začnu tím Civicem. Nejdřív udám motor a potom se pustím do ostatních věcí. Tak sválně napište, jestli hrajete ještě ty Need for Speedy a nebo jestli ne. A jakou máte verzi, máte americkou se Civicem, a vlastně máte evropskou s Peugeotem 106 a Vauxhallem Corzou. Já jsem měl teda tu evropskou, vlastně si přepečoval, protože já jsem kdysi dávno jsem měl tu evropskou a to mě bavilo mnohem víc. Akorát teď ten patch, bohužel v něm chybí jedno auto, je to Integra Acura. Tam v něm chybí bohužel, ale tak aspoň že tady ten Civic, kvůli němu jsem se hlavně celý přepečovával. Asi jako tady ten Civic není asi nejrychlejší, má maximálku asi 350, když jsem na nejvíc vytuněný, ale mně se líbí podle jeho zvuku, si budu na Hondy ujíždím, ty se mi prostě vážně líbí. Schválně napište, jestli se vám tak líbí Hondy a prostě jaký na to máte názor. Tak co teď? Já jsem si to udal 6-kvát, takže to mi sice o trochu horší odpich, ale o to lepší to bude mít maximálku. Tak, co teď? No, každopádně asi nějaký pořádný ladiák bych tam dal. Jo, tak to je ono. Zadní světla nechám, ty se mi takový líbějí, do nich vůbec nebudu šahat. Přední světla. No, nevidím tam vlastně rozdíl, ale nějaký jenom decentní asi. No, nevím, dá to děsně. Asi ty, nebo voltage, ne? Dám si asi, no. Dám si voltage. Teď nevím, asi zrcátka, já už mám nějaký věci v karbonu, se mi otevřeli, už jsem totiž jezdím kariéru, mám tam asi v nějakých 60%, takže už pár věcí mám otevřených. Takže, no, nevím, to karbonový kufr se mi tam asi líbí na té Hondě. Asi jenom křídlo karbonový, to bude asi ideální. Jo, tady to tu vyšlo. Jako kapotu, no to ne. Nic bude jenom křídlo karbonový, protože v ostatní smyslu to kazí, nějaký decentní elektron bych na to fouknul. Nevím, on nám to asi trošku, to trochu vypadá. No, sáně napište, jestli máte radši nějaký decentní tuning, nebo budu nějaký hard prostě křídla a tak všechno, a tak možný prostě kde blbosti. Já popravdě mám radši spíš trošku decent a musíte tomu autu prostě pasovat. Takže třeba na tu Hondu jsem, no, asi 17 se sednám, teď se mi docela líbí na tom. Jo, zrcátka ještě nemám daný, tak ty dám asi tady ty. Jsou kvěpí akorát. No, nárazník zozadu. Taky si dám, taky aby nějaký obyčejný, no. Nevím, no, asi type B a dopředu si dám nějaký. Jo, s těma mlhovkama Shadow, to vypadá dobře, se sami ne. Sice je to prostě série přední zadní nárazník plus ten tady ten práh, že jsou mají stejný jméno, jakoby jsou ve stejném designu, ale bych to řekl, já na to moc nehledím, já prostě co se mi líbí, to dám k sobě. Sváně napište, jak to dáte vy, jestli taky takhle, anebo jestli prostě na to hledíte. No, jo, asi tady ten vypadá taky krutě. Nějakou kapotu, jakou si dám asi s jedným výdechem na kycání. A tady to si dám. Třešní sání dávat nebudu, to je v podstatě pravý odůvodní toho, proč to je ve skutečnosti, že když portovní auto nemají klimatizaci ani v podstatě nemají klimatizaci, tak proto se tam dává tady to v podstatě vyříznutá střecha a tam akorát jde vzduch do kabiny a to já nepotřebuju. Tak. Protože vím, že mi jde něco ještě říkal nějaký blbosti, to snad jde o tamtuť k motoru, jo. Ale to je úplně teďka nepodstatný. Kterou barvu se na to dám, to nevím. No, mohu si dát takovouhle, no. Takovouhle si dám, sválně zkusím, jak bude vypadat. Jaký dám elektrony, v jaký barvě, no. Nevím, ale mám pocit ty elektrony, asi dám ještě v jiný barvě. Tady ty čišice, tak koukám si vůbec to nelíbí. Jaký tam dám, jaký OZ-ka. Jo, tady ty OZ-ka, ty byly už luxusně si myslím. Tak, ty budou asi do zlata ty OZ-ka, budou do zlatý metly. No, asi ty tmavší si myslím, že budou lepší. Brzdy, ty třmeny, ty budou červený. No, budou černý. Černý třmeny a udám si zlatou koncovku toho ladiáku.
Je to šedivá, si myslím, že je docela slušivá na té Hondě. A co na to fouknu? Nějaký pořádný luxusní vinyl? No. Možná ty hvězdy, doufám, tady je taky zlatá, protože tady to bude decentý šedivý a zlatý, ale i, no, budou spíš do oranžová asi ty hvězdy, no, můžeme si říkat, že to je zlatá. Asi takhle a takhle. Co tady máme dál? Já třeba to i míchám takhle s různými ještě dalšími vinylama, ale nevím, jak to bude vypadat teďka. No. Fakt netuším. Co tam dám, no. Nebo že bych dal úplně jiný ornament, tu svůj hondičku, nevím. Škoda, že tady není velký, třeba logo Hondy, to by se mi líbilo mnohem víc, ale co je na té kapotě, co tam můžeme dát? No, tam nebude nic, to se mi nelíbí už teďka. No, i když, na ty vratech něco hodím určitě. Možná nějakou vlajku závodní. Vůbec nevím, s vámi napište, jestli třeba dáváte taky nějaký vinily na auta, nebo jestli vám vinily moc nelíbějí. A jaký auta, když tak třeba upravujete. Jak jsem říkal, já jsem předtím jsem vlastně upravoval hodně Subaru Impreza. Ty se mi taky docela líbí Subaru. To si myslím, že je docela pěkný autíčko. Tak a teď já to mám ten nejradši, říkám Hondy a ty Subaru. Takhle si myslím, že by to mohlo stačit. S vámi když tak napište, jak se vám třeba líbí můj tuning a jestli byste udělali stejný, nebo prostě napište každopádně, napište pod video nebo do diskuze na můj kanál. Jinak chci poděkovat, před časem v podstatě jsem měl 200 odběratelů, pomalu se to zvyšovalo, pak to se kleslo pod 200 a zase za 3 dny se mi to vrátilo, takže bych chtěl strašně moc poděkovat, že se koukáte na mé videa, že se vám líbí a budu strašně moc rád, když to bude i nadále. Tak jak chceš na tohleto autě bych udělal, dal jsem si samolepky v Bright a asi něco jsem na ty vrata šoupnu, něco dáme, až se hledá něco dám, tak. Jinak napište, jestli si dáváte třeba tady ty malý samolepky nebo ne a jestli si myslíte, že to úplná kravina se dávat na auto. Já si tam teda někdy dávám kvůli získání hvězdiček třeba v kariéře, ale už taky moc ne. Tak to už jsem otevřel v kariéře, takhle otvírací dveře, to si myslím, že jsou hodně luxusní, tady ty druhý se mi tam moc nelíbí, ty jsou možná hezčí na terénáky si myslím, ale celkově terénáky moc netuním, protože právě to blbě. Nebo tady ty hvězdice ty taky nedávám na osobáky, si myslím, že taky docela blbost, taky už mám všechny odemknutý ty hvězdice a audio v kufru už mám taky všechny. Jediný co ti nemám jsou rozšířující kity a ty se mi otevřou až nějak při 67, ne vlastně ne, a ani nevím při kolika, v podstatě skoro ke konci kariéry se otevřou, ale teď mě vlastně napadlo, kdyby náhodou někdo z vás věděl, kdy se otevřou body kity, jako ty rozšířící kity na terňáky, tak mi napište, protože já už si co hromad dlouho, ale na to jsem ještě nepřišel, kdy se mi otevřou. Ale vím jistě, že to outrunama není. Když půjdete s terňákem outruny, tak se vám to neodemkne, to už jsem zjistil. Tak schválně napište, jestli to víte, budu jedině rád, když mi teď někdo poradí, protože to už vážně nevím a už jsem stopně znechucený to zkoumat. Tak, co sem dáme? Asi nějaký zlatý, no, tady ty sem dám. Světla, ty dám asi 8000 Xenony. Folie. No, tak to bude docela zajímavý, jaký tam půjdou. Asi tady ty Dark Pergold, ty by šly. Neony pod auto. No, tak nevím, no. Jaký tam fouknu. Možná zlatý, ale blikací. Samozřejmě dám červený, asi. A do kufru dám žlutý. No, jo, to by šlo. Tak ještě nějaký tachometr, jaký si dáme. Já chci nějaký klasický, nechci nějaký hnusný, tyjo, se mi nelíbí. Tady ten retro, ten se mi líbí fakt asi nejvíc. Tady tam dám takovýhle. Bude červený a ručku bude taky červená. Tak, střešní sání, ano, nebudu nadávat, to bude asi všechno, i když vlastně ne, ještě tady můžu stejně něco vylepšit. To mám karbonový vlastně křídlo. Co tam ještě můžu upravit tady? Jo, ty třmeny jsem se asi natřel, takže motor ještě bych si mohl tady nalakovat nějaký hadičky. Ty půjdou asi do, půjdáme do žlutý barvy. Hadák už je. Takže asi co? Takže asi půjdeme pomalu závodit, protože
Já tady asi nic prát nebudu, protože tady ty světla se mi třeba nelíbí, ty Crimson, ty se na tu Hondu moc nehoděj. A Chrome, no, nevím. Ale já si dám nějaký jiný, dám si jiný světla, abyste neřekli, že se to auto moc netuním. Podle mě ty základní světla jsou dobrý a podle mě se ještě jsou pěkný tady ty Chrome. Podle mě jiný nemá asi ani cenu na to auto dávat. Tak i když, no, nevím. No anebo ne, já dám si tam ten kit, protože chtěl bych získat nějaký hvězdičky a už mám i duály, když si tam možná v karbonu ty duály, nevím, jo, dám si. Jinak ještě vlastně chybí okarbonování celý karoserie, je to karoserie, karoserie, jinak to je na nic a vzhledově to taky není nic moc. Takže já se teďka pustím asi do Outrunu a dáme dráka pak Outruny, ať to je dobře takhle. Takže si dám asi takhle, a jsem na medium, s tou Hondou si tam moc nevěřím, tam mám okolo těch 300 pade a ostatní už mají o hodně víc, takže asi tak, no. Tak koukám, že mám docela silnou konkurenci, máme tady dva Nissany a co je tady to? Máme teda 300 padinu, Skylinea a ani nevím, co je to další, Eclipsa. Je, tak to jsem docela přetáhl, teda se blbě zařadil. No, jak jsi říkal, ta Honda v podstatě teď si pořád jako fakt zrychluje, ze začátku zrychluje strašně moc, jako na té luxusní, ale potom už to je prostě jaký chcíplý, vidíte, jedeme, dobře, 310 a už to točí prostě skoro 9000, takže taky docela blbý. Tak stáně, no, tak jsme rekord na trati nezajeli, tady snad 24 sekundy, jestli si nepletu, ale každopádně jsme ten závod vyhráli, tak 319 měli, no, nejeli jsme nejrychlejc. Neměli jsme nejlepší řazení, no nic moc. Tak a já se teďka pustím to zkus projet na těch Outrunech a po nich to asi vidím nakonec. Dám se v manuálním řazení, manuální obrou baví. Jinak se ani napište, mě vlastně napadlo, jestli třeba jde nějak odstranit omezovač otáček, protože jak vidíte, maximum to můžu vytočit na těch 9500 necelých tu Hondu. A jestli to šlo třeba přetočit přes těch 10, co by mě to zajímalo. Protože popravdě jako rád bych tu Hondu třeba slyšel ve vyšších otáčkách, ale to je vlastně jedno, jak se napište, jestli o něčem víte, o nějakém hacku. Jinak třeba je dobrý zkusit, je to možná nějaká blbost. Hodně se pozná, jak to auto má sílu, když třeba máte dát trojku a rozjedete se třeba z 50. Tady to třeba zase tak jako rychle nestoupá, podle mě ta Honda má o těch 5000 má tak tachno. Ale to je fuk. No. Jinak zkusíme ještě ručku. Jo, tak. To je jaký docela legrace s ručkou. Jinak vlastně někde můžu zkusit tady rychlost, tady na té trati. No ta na té trati, tady to městě. Tak já se tady chvíli tady pojedu a za chvíli se tady otočím. Jinak nitro se tady budu, teďka si chtěl bych se někde naschromáždit. Jinak třeba někdo používá hacky na nitro, že má nekonečný, ale já bych pro řekl, to by mě asi moc nebavilo, mít nekonečný nitro. Tak. Tak sválně, jestli teda dám tu svoji maximálku, kterou chci dát. Jinak napište, jestli třeba jedete Outruny, že máte manuální řazení, anebo jestli máte automat. A jestli manuál, tak třeba jestli to necháte úplně třeba někdy nechat úplně do omezovače vytočit. A nebo jestli řadíte tak, jak se má. Tak mě zajímá vás, kolik tý Hondy vydupu. No, tak bylo to asi 354, pokud se nepletu. To už se jí nechtělo tý Hondě, no tak. Tak nic, takže asi udáme jako malou ještě projížďku tady městem. Jinak já v kariéře už mám otevřený celý město, jak jsem říkal, možná jsem to už říkal, nevím. Já jsem to už otevřel celý, akorát teďka to chci dohrát a popravdě já jsem to nikdy jsem tu hru nedohrál na 100%, jenom jsem dohrál na 99% a moje jako blbost byla taková, že máte ze začátku dva závody, jak vám půjčí tu 350Z, to Nissana, ta jedna ženská, tak ty dva závody jsem vám nevodil a hned jsem si koupit auto. Čili jsem mi to procento prostě chybělo. A to byla taková ta chyba, protože jsem nikdy nedohrál. Takže asi tak, no. Napište s vámi, jestli jste to dohráli, já věřím, že už to z vás určitě někdo dohrál. Když je to sice teda docela jako na dlouhou dobu, než to dohraje. To je pravda. A jestli jsem hrál těch 99%, tak jsem to hrál asi, no, 3 měsíce.
A pravda, já jsem se s tím docela jako loudal, jo, ale co. Takže já doufám, že tady ten víkendovka se vám líbí s tou Hondou. Já si myslím, že to je docela dobrý auto, takže napište o tom třeba svůj názor, jestli to teda preferujete tady ty japonské auta. Já osobně japonské auto úplně miluju, ale to je věc názoru. Tak kam já se ještě můžu dostat? Jo, už asi vím, kam bych mohl jet, pojedu do hor. Takže pojedu do hor, takže když říkám své, napište třeba jaký typ závodu máte nejradši, jestli drift, drag, URL, nebo drift, si cokoliv napište, nebo cirkuity se máte rádi, okruhy klasický, napište, já mám nejradši teda dragy a drifty. Poslední dobou jsem si docela oblíbil i ty Street Xy vlastně, to je vlastně jako docela zajímavý taky. A nebo víte co, dáme si tady malý závod. Tak stále nejsem ujedem, ale já si myslím, že jo, že jsme tam otočili omylem. Takže aby se, no, asi mu ujedu, no. Nechci se chlubit, ale asi mu ujedu. Jinak mě zajímá, což ale asi nepůjde, asi na to nic není, aby třeba šel motor zavařit třeba i v, třeba v kariéře, jako při volném režimu jízdy, anebo i v quick raceu, protože já asi, jestli to je, tak bych to možná i zkusil se do té hry dát. Ale popravdě bych to motor si zavařil, protože já jsem blázen, já třeba budu rád třeba touto točím, jak třeba můžete vidět z mý jízdy, rád to vytáčím prostě úplně do omezovače, co to dá. Ale popravdě jediný vlastně auto, který jeho zvuk se mi fakt nelíbí v Undergroundech, vlastně jsou dvě. Tak je to Mustang GTčko a Pontiac GTO. A někdo řekl, že jsem blázen, že se mi asi nelíbí zvuk Mustangu, ale nevím, jestli jak to je ten, je to snad češtěváci, se nepletu, vlastně ten jeho zvuk, ten takový ten klokot a věn se mi nelíbí, já radši prostě takhle Hondy, ty se mi třeba líbí, japonský auta, jejich zvuk. Tak sami napište, jestli se, co se vám spíš líbí, jestli zvuk nějakých Japonců a nebo třeba ty Ameriky. Tak ještě někoho vezmeme na závod, nebo zkusíme drifty radši, no, asi drifty do kopce moc nepůjdu, akorát s předokolkou, jako tady ta Honda moje. A když trošku to jde. No, nevím. Tak je to docela bída do toho kopce teda driftovat, se dalo čekat. Tak se napište, jestli teda hodně podrazujete, třeba když jedete do zatáček, nebo jestli to auto necháte vytáhnout, se kde třeba klidně kde blbosti napište, já se teda přečtu, klidně vám odpovím, když se něco zeptáte. Tak, ale vlastně co já taky rád dělám, tak to jsou v podstatě jako takový, no, když vlastně mám ještě hydrauliku, jsem se na to vzpomněl. Mám v té Hondě hydrauliku? Jo, mám ji. Jinak hydraulika funguje pouze do 50 kiláků, což mě docela mrzí. Jak vidíte, překročím 50, tam si to sedne zase. Takže, co bychom mohli ještě udat s tou hydraulikou? Dám jako různý blbosti, no, ale v těch hrách to asi moc neudělám. Jinak třeba je dobrý, když třeba máte zvědokolku na drag, což je například Mazda RX-7, Nissan, no vlastně Nissan Skyline, si nejsem až tak jistý, ale ta Mazda, vlastně Mustang a ty Ameriky, když dáte hydrauliku, tak to auto zvednout, aby předek byl vysoko a tím pádem se může stát to, že se to postaví na zadní to auto, ale je to vážně málo kdy. Tak a co ještě bych asi řekl, no, jinak něco o to jiných závodech, jestli mě vidíte vlastně v kariéře. Závody vždycky máte na mapě, třeba cirkuity, dragy a tak dále, ale jsou třeba nějaký, který nejsou na mapě, jsou to různý druhy. Jsou to třeba drifty, ty jsou třeba v tady tom pravém rohu, kam teďka mířím, tady se někdy objevujou. A pak jsou ještě tady jeden sprint v horách a ten je, tam vám to ukážu, to je přesně tady vedle toho sloupu. Takže přesně tady jsem teďka se zastavil, tady se taky někdy ukazuje sprint. A jsou takhle různě na mapě, pak ještě o nějakých dragách, zase sprintách, okruhách. Driftách, ty jsou tady někde, tady těch uličkách úzkých. A se napište, jestli třeba jezdíte rychle třeba v úzkých uličkách, nebo jestli si zpomalujete, anebo jestli vám je to prostě jedno, že prostě, a když se rozmátíte, tak se rozmátíte. Já nevím, abych pro řekl, já jezdím jak kdy, někdy prostě mi to je fuk a někdy zpomalím. A jinak tady se objeví další tajný drak někdy, přesně tady. Tady v té zatáčce, jak jsme projeli, tak tam se objeví někdy tajný drak, takže a je to v podstatě jako ta nejdelší drak, co je, takový ten zahlej, jak tam to je na té dálnici.
tak tam to teda je. No, kde ještě, co bych vám ještě řekl, tak teď už asi bych mohl zpomalit. A napište, jestli třeba děláte to, už jsem taky to možná říkal, když jedete a je třeba předná zatáčka nebo něco, jestli spíš přibrzďujete, anebo jestli i ve velkých rychlostech podřazujete třeba, nevím, o 2 stupně, jako třeba já. Proto jsem říkal, že jako já mít ten třeba nějaký mod na zavaření motoru, tak už bych ten motor asi neměl. Jinak někdy třeba jedu taky rád na pohodu, to jsem taky asi říkal, ale jo, a napište, jestli třeba ještě hrajete Undergroundy jedničky. Já bych je chtěl sehnat, protože fakt mě bavili mě jeden čas a pak jsem si ten počet jsem celý nějak rozbil a ty Need for Speedy jsem to prostě nějak ztratili a už to nešli dát vytáhnout prostě. Takže asi tak. Jinak jak říkám, ta hra je teda docela stará, dneska je 10 let a já si myslím, že i na to, jak je stará, tak je pořád dobrá. Jo, a napište třeba, jak dlouho tu hru máte, jak dlouho ji hrajete, jo. Já znám lidi, co koupili třeba i tu hru relativně nedávno a pořád jí hrajou. Jinak vlastně ještě mě napadlo jedna věc, co bychom mohli zkusit. Když jsem to auto jako si vytunil v podstatě, tak závěrečná věc, asi než se sám úplně rozloučím, tak jsem přemýšlel nad tím, že by to auto vzal na dyno. Kdo neví, co je dyno, tak to je v podstatě, no, čekat, kde ono to vůbec je to dyno. Jo, tady, performance to někde, dyno. To je v podstatě zkouška motoru a měří vám na brzdě, kolik to má koní brzda. Pro ty, co to nevědí, jsou ty 2 válce, kde vám prostě změří výkon auta. Rozjedete se tam, to teďka vlastně sami uvidíte stejně. Tak zkusíme drak. Tak a teď nám to prostě vypočte. Tady vidíte v podstatě otáčky, do kolika se to vytočí. No, co se drží. Takže nějakých 9,5 tisíc se nám to dokáže vytočit. To je hodně, hodně slušný. Jinak naše Honda má 338,7 kW, což je nějakých, nechci kecat tytokrát, 1,6 je to, se to vynásobíte tady tu částku a výjdu vám koně, teďka z hlavy to nevím, takže bych nekecal. Takže se vytočilo do 8450, tam to má největší výkon ta naše Honda, což si myslím, že je hodně, hodně slušný. Jinak maximálka 347, takže na tom dragu jsme se překonali. Z 0 na 60 to je v podstatě v mílích, takže z 0 na 100 za 3,11 sekundy, což je v smyslu fakt luxusní a z 0 na 160 je to za necelých 8 sekund, takže taky pěkný. Tak, jinak maximální točivý moment je u 8400 a maximální výkon je u 8450. Takže maximální newtonmetry, to je kroutící moment, máme 384,9 newtonmetrů, takže hodně luxusní na Hondu. Co víc si přát, co si dáme? Testrán, mod select, ne, to jsem nechtěl mod select. Jo. Odjedeme a pojedeme se prec na takový, no, drag tomu asi nedá říkat. Ale je to asi, no, takový malý drag, no. To jsem pokazil, to bych si dal ale facku, už jsem myslel, že se rozjedu na zeleným. Vždycky je nejlepší se rozjíždět na startu, když on tady bude blikat zeleně, třeba takhle jako mě. Ale nesmíte potom tam dlouho podržet tu jedničku. Tak mě to zajímá, jak dlouho to teda zajedem. Mám 6 kvát, tak to je dobrý. Takže jsme zajeli za necelých 11 sekund, takže hodně luxusní. Ta dráha měla kolik? Aha ne, bornou distance. Protáčeli jsme kola, hrabali jsme teda 16 metrů, to je pěkný. Z 0 na 100 km za 2,6 sekundy, no a tuž ta dráha ty ta byla dlouhá, ne vlastně pardon, ta ze 400 metrů jsme zajeli za 8,83 sekundy. Takže to je dobrý, já to zkusím ještě zlepšit a pak to jim asi nakonec. No tak jsem se blbě rozjel. No tak to jsem hodně pokazil. No tak tohle už asi moc dobrý teda nebude. No, tak to jsem, jak říkám, pokazil jsem to. Takže, no, teď ne, zkusím naposled a vážně, bude to konec, protože teď už asi to líp nezajedu. No, tak teď jsem pokazil. No, teď ten výsledek byl lepší než ten první závod, ale to je fuk, takže maximálka 295 km za hodinu, to je šílený v podstatě na dráze, která má teda, kolik tady to může mít? 400 metrů? Ani ne? No, nic, já to ukončím, protože ty bys mohli jít do nekonečna.
Takže dáme si, můžeme si vlastně tady upravit ještě různé věci a možná potom to dáme ještě zalíp. Takže to udělám takhle, front spring, jo, front shock, jo. Tak, přední kola, ty budou hodně měkký, se nám přední, úplně nejměkčí, úplně by to bylo měkký jak nevím co, a zadní hodně tvrdý. Přední jsou dobrý, hodně měkký na to, když je hrabete, aby v podstatě auto furt bylo v tahu. Už jsem to trochu zkoušel, už mám trochu zkušenosti. Jo, jednička, dokolika tam vydrží jednička? O, do 103 km jednička, tak to je teda hodně slušný. Tak, tohle, jo, tak to by šlo. Co tady vidím? Potřebuji akcelerovat, takže jo, takže to bude takhle. Aerodynamika, jo, to si dám, brzdy, ještě to trochu upravím a zkusím dát poslední závod, protože si myslím, že by to možná šlo. Turbo, při kolika bude nejvíc tahat? No, já si myslím, že tu mapu tak bychom mohli upravit. Když já to nejvíc točím, no, když asi takhle. Nitro, dáme si radši výkon než dobu trvání. Takže asi takhle. A zkusím to teda naposledy a doufám, že to dobře dopadne. A pokud to vážně nakonec. Aha, tak to nitro, to bylo teda docela hodně bídný, jak jste viděli. To se teda omlouvám, to musím teda nějak pofelit, protože jsem teda vůbec nečekal. Takže to nitro, to mě teda fakt překvapilo. Omlouvám se teda za tohle, to jsem vážně pokazil. A že teďka teda... No, tak tady to teda nebylo nic moc teda. Tak jak jste viděli, ty další kvality byly strašně moc krátký, ale maximálka docela slušný a docela jsme tady dobře zajeli. Takže já jsem moc rád, že jste se mnou na tady ten part víkendový pohody dívali. A pokud se vám aspoň trochu líbil, tak jak jsme tady zkoušeli jezdit s tou naší Hondou, tak dejte určitě palec nahoru, budu za to jedině rád a přihlašte odběr, abyste neprošvili ani další moje videa. Tak se mějte a těším se s vámi u dalších let's playů. Čau.